Já bych vám tady ukázal dneska v těch 40 minutách, kam jsme došli, ale hlavně bych vám rád ukázal, že odpovědi na otázku, co to je schizofrenie, co je podstatou schizofrenního onemocnění, jsou zároveň také vlastně odpověďmi na fundamentální otázky, které myslím, že se honí každému z nás v hlavou, a to je třeba, co to je jáství, co to je já, ten homunculus, ten malý človíček, který je uvnitř nás a který cítí, prožívá, jedná, koná a má vůli. Ale předtím se pojďme podívat na to, co to vlastně schizofrenie je. Je to závažné duševní onemocnění, pravděpodobně nejzávažnější v oblasti psychiatrie, které není vůbec vzácné, protože postihuje 1% obyvatel, a to je jenom pro vaše představu, důležité jsou kontexty. Daleko víc, než kolik jich trpí třeba demenci Alzheimerovského typu nebo diabetem prvního typu, takový ten, který je závislý na inzulinu. Takže to není vůbec vzácné onemocnění a problematické je, že postihuje a začíná obvykle v mladém věku, na prahu dospělosti, a bohužel si vybírá daň celoživotní, protože problémem nejsou ty bludy a halucinace, které tvoří takovou tu diagnostickou osu, páteř, ale problémem jsou problémy kognitivního rázu, jakési vyhasnutí v oblasti emoční, které vlastně člověka handicapuje velmi výrazně a které způsobují, že dlouhodobě většina pacientů se schizofrenií není schopna fungovat úplně 100%, zastávat ty složité role, které nám vlastně tenhle náš složitý svět přináší. Já nebudu moc zabředávat do diagnostiky, ale přece jenom vám musím ukázat, jaké jsou hlavní příznaky schizofrenního onemocnění, protože od toho se v našem dalším vyprávění, našem dalším příběhu odpíchneme, protože ty příznaky jsou vlastně dvojího druhu. Ty jedny jsou takzvaně jádrové a o ty nám půjde teďka v našem povídání. A podívejte se prosím, jak jsou velmi zvláštní a bizarní. Představte si, že by se ve vaší hlavě objevily takové příznaky, jako například slyšení, vkládání nebo odnímání myšlenek, jako kdyby měl člověk pocit, že nějaká cizí entita, síla zvnějšku dokáže vysávat naše myšlenky a někdy je třeba zveřejňovat nebo naopak dávat do hlavy cizí myšlenky jako program, který člověk téměř slyší. Dál potom s tím souvisí také bludyho kontrolovanosti, představa, že jedinec je jakoby loutka nebo nadálku řízená entita někým zvnějšku a že i jeho pocity, emoce, dokonce i viscerální prožitky, jako je třeba motilita střev nebo tepová frekvence nebo pohyby, mohou být kontrolovány nějakým vnějším zdrojem. A pak jsou tady halucinatorní hlasy, ale halucinace jsou velmi nespecifické. To přichází u lida z čeho? V hloubi těžké deprese, nebo na vrcholu mánie, nebo při intoxikaci, ale my vyžadujeme právě specifické halucinatorní hlasy, sluchové verbální halucinace, které jsou typické pro schizofrenii, a to je buď to, že více než dva hlasy hovoří mezi sebou o pacientovi ve třetí osobě, a nebo jeden hlas komentuje jednání a chování prožitků v intencí toho pacienta. A to zní velmi bizarně, samozřejmě, a téměř až nadpřirozeně, ale upřímně řečeno, pojďme si teďka udělat takovou malou anketu, která se bude týkat toho, co zažíváme každou vteřinu našeho bdělého života, ale přitom tomu vůbec nevěnujeme pozornost, a to je vnitřní řeč. Jak k sobě hovoříte? Kdo hovoří monologicky k sobě? Kdo má monologickou vnitřní řeč? Zdvihněte prosím ruku, to znamená, že máte jako vlastně jeden proud myšlení. Dobře, ale teďka to přijde. Kdo hovoří v dialozích? Kdo na sebe hovoří v dialozích? Podívejte se tenhle s rukou. Je to naprosto správně a mohu vás ujistit, že je to naprosto v pořádku, že takhle je rozdělená populace, většina dospělé populace přemýšlí v monologu, zatímco zhruba asi třetina, 30%, více než 30% přemýšlí v dialozích, jako kdyby tam byl nějaký alter ego, se kterým neustále vedeme dialog a podobně. A je to úplně běžná zkušenost, ale teď si představte, že v tomto systému odejmete mozku tu schopnost správně označit, tagovat to, co se děje v hlavě, to, co táhne v hlavě jako svoje vlastní. A mozek to přepočítá a samozřejmě připíše to nějaké vnější entitě. Pak se objeví to, k čemu říkáme halucinatorní hlasy, které můžou být buď to komentující, to je ten monologická vnitřní řeč, anebo mohou být v dialozích, které mluví ve třetí osobě o tom konkrétním člověku.
není na tom, jinými slovy, nic nadpřirozeného. Je to vlastně, schizofrenie jako taková, je vlastně nechtěnou laboratoří, na které můžeme studovat to, co nazýváme jáctvím a to, co se děje v hlavě ve chvíli, kdy ten mozek není schopen propočítávat správně to jáctví. Stejně tak, jako máme celou řadu jiných neurologických funkcí, o kterých nepochybujeme, jakože dokáže hýbat rukou a když se něco v tom mozku pošpatní podzemní mozkové příhodě, tak najednou člověk nemá možnost hýbat rukou. A analogicky u schizofrenie je to podobně v tom smyslu, že tady jsou okruhy, o kterých si budeme povídat, a systémy, které prostě neustále tagují, označují to, že jsem já, nebo to je vnější zdroj, a jakmile je tady porucha v těchto systémech, tak se objeví příznaky, které jsou takto bizarní. Poslední ten příznak jako trvalé bludy v dané kultuře nepatřičné jsou například bludy, že svojí vlastní vůlí dokáže pacient ovládat věci kolem sebe, třeba kolotání nebeských těles, nebo pohyby na burze, nebo sněhovou bouři ve Wisconsinu a podobně. Všechny tyto příznaky nám říkají, je tady nějaký problém s tím prožíváním jáství, o kterém bude dnešní povídání. Snad si ale pojďme udělat pořádek v tom, co vlastně můžeme označit za já. Učebnice hovoří o vlastně dvou druzích jáství. Ten jeden druh toho jáství je to, k čemu se říká minimálně a někdy tak trošku jako dehonestujícím způsobem primitivní self. To je zkrátka dobře to self, které teďka bere ten ovládač, které teďka v tomhletom okamžiku je tím hybatelem mého a vykonavatelem mé vůle. Zatímco druhá část toho jáství, to je takzvané narrativní jáství nebo autobiografické self, to jsou ty vrstvy zkušeností a paměťových stop, které máme sami ze sebou. To je to, co nás propojuje s tím malým školáčkem, který poprvé jde do školy s tou brašničkou, dychtivě si sáhnout na vzdělání, což ho asi brzo přejde. Ale to, co si pamatujeme, ten první den ve škole si pamatujeme přece všichni. Zvedněte ruku, kdo si ho pamatuje, prosím. První den ve škole, většina z nás. A přes nepochybujeme, že to jsme my. A právě ta linka, ta červená linka mezi mnou teď a tím školáčkem tehdy je to, co my říkáme, k čemu říkáme narrativní self. Upozorňuji rovnou, že o něm nebudeme hovořit, protože problém patologie u schizofrenie se týká toho minimálního self, toho self, které teď a tady v této chvíli je to teda tím půdorysem aktuálního já, které je subjektem té okamžité zkušenosti teď a tady. Také se teda odráží do toho, jak vidíte, ty příznaky prvního řádu, které jsme už viděli, ozvučování myšlenek, slyšení hlasu, odnímání myšlenek a tak dále, prožitek pasivity, to, že někdo mě ovládá na dálku jako robota, všechno to ukazuje jedním směrem, je tady narušeno minimálně self. Zatímco to autobiografické je u pacienta zcela intaktní, protože on má tu červenou linku s tím školáčkem před těmi x lety neporušenou. Podívejme se na takovýhle zajímavý experiment. Představte si, že máte před sebou obrazovku a na té obrazovce vidíte ruku. Je to uděláno tak, že ona jakoby opticky přináleží k vašemu tělu. Jo? Teďka v této chvíli vám experimentátor řekne, tohle je ruka v černé rukavici, která bude pohybovat prsty a vy řeknete, jestli je to váš pohyb nebo není váš pohyb. A teďka strašně složitým způsobem tam můžou mixovat váš pohyb a pohyb někoho jiného. Co uděláte? Ve chvíli, kdy pohnete ukazovákem a ruka na obrazovce pohne palcem, tak je to naprosto jasné, tak je to samozřejmě cizí ruka. Ta inkongruence, tedy ta nepřiléhavost toho, co dělám a naspátek to, co vidím, mě jasně ukáže a rozsvítí v hlavě červenou kontrolku, tohle to nejsem já. A teď si představte ale, že ta ruka dělá úplně přesně to, co dělám já, ale není to moje ruka. Dokážeme ošálit nás tady všechny v tomto auditoriu, no přirozeně, že ano, dokážeme nás ošálit v 30% případů. 30% z nás bude přesvědčeno o tom, že ta ruka patří nám, ale pojďme se podívat na to, jak to vypadá u pacientů ze schizofrenií s akutními příznaky. Tam takovým způsobem dokážeme ošálit 80% pacientů.
Dokonce i ty, které mají teda ty bludy kontrolování, které patří k těm příznakům prvního řádu, ale i u těch, kteří mají diagnózu, ale nemají bludy kontrolovanosti, ti, kteří mají halucinace, ale dokonce i u podstatné části těch, které tyto příznaky nemají. Takže můžeme uzavřít, že tady je skutečně něco v nepořádku s tím detektorem, který dokáže říct si, tohleto jsem já, tohleto nejsem já. A ten detektor před vlastně mechanistické podobě by měl někde nějakým způsobem míchat a dávat dohromady moji intenci, provést třeba nějaký motorický úkon a to, co vidím, ten výsledek, tu zpětnou vazbu, a jestliže to sedí, no tak zkrátka, dobře, tenhle ten detektor řekne, to je můj pohyb. Jestliže to nesedí, tak řekne, to není můj pohyb. A my předpokládáme, že právě v této oblasti, v tom detektoru, který, o kterém nevíme, kde je, ale zjevně není v mozku na jednom místě, tak ten detektor zkrátka dobře u pacientů ze schizofrenií nefunguje dostatečně dobře a produkuje tedy chyby v odečítání toho minimálního self. To je velmi důležité, protože ten detektor má nějakou vůli. Představte si, že máte například zase v nějakém podobném experimentu, kdy vidíte na obrazovce výsledek svého konání. V tomto případě máte start a cíl a tušku a máte propojit tyhle ty dva body jednoduchou čarou, co nejkratší. A teď si představte, že vám nějakým způsobem elektronicky deviujeme, odkláníme tu trajektorii, kdy vlastně odložíte tušku a řeknete, hele, já nehraju, protože tohle to dělá někdo za mě. Máme nějakou vůli a ta vůle vypadá tak, že ta hranice je zhruba asi u 15 stupňů. To znamená, že do 15 stupňů opravdu jsme schopni se ošálit a přestože je tam ta deviace, tak náš mozek není schopen ji odlišit a pořád trváme na tom, náš mozek trvá na tom, že to je náš pohyb. Stejně tak ale je tomu i u časové diskrepance. Představte si, že máte experiment, ve kterém máte mačka tlačítko, a zároveň se ozývá bzučák. Jo? A ten experiment je uspořádaný tak, že obě dvě věci jsou naprosto nepropojené. A přesto vy máte experimentátorovi říct, kdy máte pocit, že jste spustili tlačítkem ten bzučák, i když ty věci jsou udělány softwarově, takže bzučák si bzučí, jak chce a vy tlačíte, mačkáte tlačítko taky, kdy chcete, tak zkrátka dobře, jestliže mezi vaším zmáčknutím toho tlačítka a pípnutím toho bzučáku je období kratší než 300 milisekund, tak řeknete s jasnou a pevnou rozhodností, to jsem byl já, kdo to spustil. Ale jestliže to je nad 700 milisekund, tak ta diskrepance je tak velká, že řeknete, ne, to nebylo, to s tím nesouvisí vůbec. No a pak někde mezi je nějaká šedá zóna, kde se pohybujeme my všichni na nějaké gaussovské křivce, kde některé polovina z nás by byla ochotná říct, že to ještě je, anebo není náš pohyb. Čili takovýmhle způsobem ten detektor funguje a teď si představte, že je takový zlomyslný experiment, který se jmenuje iluze v gumové ruky, který možná znáte, kdy vám experimentátor předloží, dá před vás ruku od figuríny nebo nějakou gumovou atrapu, zakryje vaši ruku za nějakou zástěnu a udělá to, že vezme štěteček a dva štětečky a bude přejíždět po té gumové ruce, ale i po vaší ruce ve stejných oblastech. To znamená nejdřív ukazováček, potom prostředník, potom hřbet ruky, potom palec a vy začnete za chvilku mít intenzivní pocit, že ta ruka, kterou vidíte, ale je to atrapa, patří k vám, propojí se s tím tělem. A jestliže je experimentátor dostatečně zlomyslený, tak vezme vidličku, kterou má připravenou pod stolem, zbodne ji do ty gumové ruky a vy zařvete a spadnete ze vidličky. To se stává, najděte si to na YouTube, je to strašně sugestivní a je to právě proto, že ten komparátor, o kterém teďka hovoříme, byl ošálen a je schopen v té chvíli přijmout vlastně tu cizí ruku nebo tu cizí atrapu jako svoji vlastní. My jsme tenhle ten experiment tak trošku adoptovali, ale malinko jinak, abychom se podívali do mozku pacientů ze schizofrenií, co se děje při prožívání jáství a nejáství. Pacient, ale samozřejmě i zdravé kontroly, kterých máme strašně moc v naší studii, je v skeneru a my mu pouštíme tohleto vlastně herní pole, ve kterém je nějaký měřící čtverec s referenční bříškou a kurzor, který ovládá ten proband nějakým joystickem MRI kompatibilním. A teď vlastně ta story zatím je, tak podívejte se, vy tady budete takhle jezdit po té
po té obrazovce a vedle ve Velíně bude někdo, kdo čas od času vám do toho vstoupí a bude vám to kazit. Prostě převezme pohyb toho kurzoru a bude vám to kazit. Přirozeně teď použil prohlas, musím prozradit tu pointu, není to tak, je to software, který jenom prostě mění uhlovou deviaci toho pohybu, ale vytváří to jako iluzi, že v jednu chvíli to ovládám já a v jednu chvíli to někdo ovládá jiný. No a úkolem toho probanda je říct, kdy vlastně má pocit, že je ten pohyb ovládaný. A to nám řekne, když má pocit, že je ovládaný, tak se drží v tom čtverci a když má pocit, že není ovládaný, že je sám za sebe, tak vyráží ven a jezdí v tom vnějším koridoru. Takovýmhle způsobem dokáže přinutit mozek, aby velmi intenzivně pracoval na úloze self-neself, prožívání jáství a nejáství a my se pak podíváme na to, jaká je neurální aktivita v tom mozku. A tohle to je obrázek, který my získáváme z toho, z té situace, kdy člověk prožívá, najednou začne prožívat ten pocit, jo, to jsem já, teďka mě to zase opět poslouchá ten kurz, teď zase jedu sám za sebe. Tohle to je aktivace v tom self proti neself. A ukazuji tady oba dva obrázky, protože to, co je nahoře, je jedna speciální síť, která se říká odborně Default Mode Network, která byla objevena už někdy v 90. letech a která je aktivní světě děje se ve chvíli, kdy neděláme nic. Ve chvíli, kdy se ponoříme do své introspekce a jsme jaksi v kontaktu se svým vlastním já, tak je aktivní tato síť. Zajímavé je, že k tomu příběhu musíme dopovědět ještě druhou část a to, že vědci si řekli, tak fajn, tady máme univerzální síť pro klid, pro introspekci. Zdali pak máme univerzální síť pro jakoukoliv úlohu, ve které my nějakým způsobem zpracováváme informace, které přichází zvnějšku, ať už je to cokoliv, obrázky, hudba, řešení matematické úlohy a podobně. A tak dávali do skeneru desítky a stovky pacientů nebo zdravých kontrol a zjistilo se, že taky máme takovouhle univerzální síť, která se jmenuje centrálně exekutivní. A obě dvě tyhle ty sítě jsou přepínány jako antikorelačně, to znamená, když je jedna zapnutá, tak je druhá vypnutá a naopak. A když jsme v introspektivním módu, tak je zapnutá ta defaultní a vypnutá ta centrálně exekutivní, ale když někdo práskne dveřmi a my začneme zase vnímat to svoje okolí, vystoupíme ze svých myšlenek, vzpomínek a z toho kontaktu já, tak najednou se to ten gard vymění. Zapne se ta centrálně exekutivní a vypne se ta defaultní síť, to je poněkud mechanistická představa takového vrátkového mechanismu, který máme v hlavě, ale zřejmě je to rozhraní, ten interface mezi intro a extrospekcí a my si taky řekneme, že to je také rozhraní mezi prožívání já a neja a také si povíme hnedka, že možná tady leží problém u schizofrenního onemocnění. Tenhle ten obrázek, který se tady objevil v této chvíli, je výsledek metaanalýzy. To je, že vezmete spoustu zobrazovacích dat z různých studií, a které všechny mají jedno společné, dávají lidi do skeneru nebo do pozitronové emisní tomografie a díváme se na aktivní oblasti, které jsou aktivní ve chvíli, kdy člověk prožívá jáství v různých experimentech. A podívejte se na ty oblasti, které jsou aktivní. Jsou to středočarové oblasti, které vypadají takto a je potřeba si to zapamatovat, protože v této oblasti nebo na tomhle obrázku vidíme změnu aktivace u pacientů se schizofrenií v porovnání s kontrolami při prožívání jáství versus nejáství. A tady vidíme oblasti, ve kterých aktivují pacienti méně než kontroly. A to je přesně ta oblast, kterou jsme viděli předtím. To znamená, že tady je nějaký výrazný problém v aktivaci těchto systémů, které umějí nálepkovat neustále naši vnitřní zkušenost jako já a odlišovat já od neja, což může být podklad těch příznaků, které jsme viděli na těch prvních obrázcích. Nejenom to, když se podíváme na tu houpačku, kde tady máme, znovu si to zopakujeme, centrální exekutivní síť a defaultní síť, kdy tady vidíme extrospektivní mod, díváme se na něco z okna, posloucháme muziku, je aktivní náš centrální exekutivní network a ten defaultní deaktivní, deaktivován, naopak, když jsme ponoření do vlastních myšlenek, je to takhle. A to celé je řízeno takzvanou salientní sítí, to je ten přepínač specifický, který je tvořen dvěmi oblastmi, to je inzula, takový skutečně ostrůvky, oba dva v obou dvou hemisférách, které jsou zanořeny jaksi hluboko v Silviově rýze.
A pak je tam ještě jedna oblast, která hraje roli toho přepínače v oblasti předního cingula, což je taková ta oblast středočarová, kterou jsme viděli před chvíli. A tato trojsíť funguje na základě dopamínu, který je neuromediátorem, který jediný umíme ovládat léky u schizofrenie a blokáda receptoru pro tento dopamin léčí schizofrenní příznaky. A teď ta představa je takováhle, že vlastně ten problém spočívá nikoliv tedy v defaultní síti nebo centrálně exekutivní, ale v tom přepínači. A skutečně drtivá většina nálezů morfometrických u schizofrenie se koncentruje přesně do této oblasti. Do oblasti inzuly a do oblasti předního cingula, které vykazují atrofii u pacientů ze schizofrenií. A teď se pojďme vrátit k našemu experimentu. Máme tady teďka zdravé kontroly a pacienty, kteří oba dva řeší problém úlohu s joystickem, self, neself. A na horním obrázku vidíme ty vertikální, různě barevné bloky označují právě ten blok self, neself, self, neself. Jinými slovy, ovlivňujeme ten pohyb a neovlivňujeme ten pohyb. A tyhle ty barevné křivky ukazují centrálně exekutivní síť versus defaultní síť. Ta defaultní síť je ještě rozložená do dvou části, takže je tam červená i zelená, to nechme stranou. To, co je hrozně důležité, je, podívejte se, jaká je souhra, jaká je hra nad self, neself v těchto dvou sítích. Vidíte, jak se proplétají jako DNA, zapnuto, vypnuto, zapnuto, vypnuto, zapnuto, vypnuto, nad těmi bloky self, neself, self, neself. Tohle je pro nás důkaz toho, že tyto sítě, ten introspektivní a extrospektivní modus, hraje strašně důležitou roli v tom rozpoznávání já, ne já, ale teď se pojďme podívat na ten spodní obrázek, ten patří našim pacientům. Podívejte se, jak je to rozdíl v tom vypínání, zapínání, vypínání, zapínání. Spíš to vypadá jako velký chaos, vidíte. A v tomhletom velkém chaosu, který zřejmě souvisí s narušenou funkcí toho přepínače, v tom zřejmě leží odpověď na otázku, proč mají naši pacienti se schizofrenií problém občas, ostrůvkovitě, odlišit svoje vlastní od cizího a proč se objevují tyhle ty zvláštní prožitky, o kterých tady je celou dobu řeč. Pojďme tedy dál. Ten problém spočívá zřejmě v tomto systému, kterému říkáme salientní síť, salient network, jak je tady naznačeno v té zkratce. A lapidárně bychom si to mohli označit jako, že to je veřej, pant, kolem kterého se otevírá a zavírá, dochází k tomu přepínání těch dvou velkých sítí, ty defaultní a centrálně exekutivní. A bohužel u schizofrenie je tento systém nějakým způsobem narušený. A to může být podstatou celého toho příběhu. Ale jsme na začátku. Pojďme dál. Máme tady ještě další oblast toho, která patří k tomu systému rozpoznávání jáství, nejáství. A to je oblast, taková poměrně rozsáhlá oblast někdy na pomezi mezi spánkou a tylní oblasti, říká se tomu temporoparietální junkce, která je strašně zajímavá, protože ona má, její funkčnost je symetricky nebo asymetricky rozložená. Je to vlastně transmodální detektor, transmodální to znamená, že je jedno, jestli je to sluchový nebo zrakový nebo jakýkoliv jiný, který nám detekuje match a mismatch z angličtiny, to znamená podněty, které spolu jdou a podněty, které spolu nejdou. To znamená, že když my máme podněty, které spolu jdou, nějakým způsobem jsou kongruentní, tak je aktivní tato oblast v levé hemisféře a naopak, když ty podněty nejsou kongruentní, tak je aktivní pravá hemisféra. Tohle to přesně přece musí být vidět na tom našem experimentu, vidíte, protože self a neself s tím joystickem znamená, že buď to je match, to znamená, že odpovídá moje intence, pohyb joystickem a to, co vidím na obrazovce, nebo to je non-match, je to non-self, protože já pohnu dopředu, ale kurzor jede dozadu nebo doprava. A tak se pojďme podívat, jak na tom je vlastně, jsou pacienti a kontroly a v této chvíli, než ukážu ten obrázek, tak jenom připomenu, že tady na tom obrázku uvidíte index asymetrie, to znamená, že odečítáme levou stranu od pravé a čím víc záporná hodnota, tak tím víc je aktivní ta pravá hemisféra, to znamená, tím víc je aktivní ta non-match oblast. A tenhle složitý obrázek nám ukazuje, jak je to v kontrastu
cizí versus moje. To znamená, že mi utíká ten joystick, ten kurzor někam pryč. A podívejte se, jaká je aktivace u zdravých kontrol, které se tady modře. To znamená, že svítí ta non-match, ten non-match spínač, který je v pravé hemisféře. A naopak, když je to v self, to znamená, že všechno sedí, tak je to někde kolem nuly. Ale to, co je podstatné, je, že u pacientů je to přesně, úplně naopak. A to přesto, že naši pacienti a kontroly všechny v tomto experimentu byly pravorucí. Nemůžeme tedy předpokládat, že je tam nějaký levák, který třeba to může mít obráceně. Ale zkrátka dobře, tenhle ten spínač, match a non-match u pacientů funguje nějakým způsobem jinak. A to také vede k tomu, že v tomto experimentu, kdy má rozpoznat svůj vlastní pohyb od cizího, naši pacienti velmi selhávají. Zkrátka dobře, skóre, to, jak jedou, kde nám ukazují, jestli je to self nebo neself, je úplně jiné než u zdravých kontrol. Oni prostě zkrátka dobře, i když je to jejich pohyb, tak mají tendenci být v tom vnitřní čtverci, ačkoliv by měli být na periferii, a zcela naopak, ačkoliv je to jejich pohyb, tak oni mají zase tendenci to interpretovat jako cizí. A nejenom to, ale to celé, to, jakým způsobem oni skórují v tomhletom v testu, jde ruku v ruce s tou vlastní psychopatologií, s těmi příznaky, které jste viděli na začátku. To znamená, že my teďka v této chvíli tím, že zkoumáme ty detektory, které nějakým způsobem čmuchají, vyčmuchávají a signalizují to, jestli věci, které zamýšlím, jsou stejné a přiléhají k tomu, jaký je výsledek, a tudíž detekují self nebo neself, tak ty ruku v ruce s tím jdou s tou vlastní psychopatologií, což je samozřejmě úžasný nález. Ale pojďme dál. My tady máme u schizofrenie. Teď se pokusím všechno úplně rozbořit, protože teď jsem vám řekl, že tady je nějaký unitární efekt u schizofrenie, ale teď to zkusíme z úplně jiné strany, protože si řekneme, že vůbec není jedna schizofrenie, ale pravděpodobně je více schizofrenií. To je ta otázka, to, co jsem se tady metaforicky snažil na tom obrázku nebo symbolicky naznačit. Máme jednu schizofrenii nebo máme víc schizofrenií? A odpověď na tuto otázku neměla by se samozřejmě správná detektivka, když v první kapitole, pokud to není Columbo, řeknete, kdo byl vrah, tak to není úplně správně, ale už teďka vám řeknu, že nemáme jednu schizofrenii, že to je jako smluvený koncept, který tady je s námi 100 let, na kterém se ty otcové, korifejové smluvili tehdy a do dneška přežívá v těch našich systémech diagnostických, ale není to jednotná jedna nemoc. A hned se o tom přesvědčíme. Není to jedna nemoc, protože my klinicky si ukazujeme a neustále potvrzujeme naši klinickou praxi, že tady máme spoustu různých variant. Část těch pacientů má neurovývojové změny v tom mozku, část ne. Některá reaguje na protizánětlivé léky, ale některé ne, protože u některých je zánět, u jiných není. U jedných máme, u 20% máme hluboký kognitivní deficit, o kterém byla už řeč, ale 20% je naprosto intaktních, nemají žádný problém a ten zbytek je někde mezi tím, zase opět takové to gaussovské rozložení. 20% má jednu jedinou epizodu a pak už nikdy žádnou a my o nich vůbec nic nevíme, protože oni zmizí z těch registrů a my je vlastně ani nestudujeme, ale drtivá většina z nich, 80%, má opakované epizody. To už je přece také dělítko. No a nakonec 30% nereaguje na ty léky, o kterých tady byla řeč, to znamená na ty dopaminové antagonisty. Vzpomeňte si ten dopamin, který tam řídí ten spínač salientní sítě a řídí to překlápění těch ostatních dvou sítí. A tady funguje jenom lék, který ale v podstatě k dopaminu nemá vůbec žádnou afinitu. A to je jedna záhada na druhou. To znamená, s čím vlastně my přicházíme do 21. století, s jakými poznatky. Tady bych já zúročil, tohle třeba my víme o neurozobrazování, tohle to nám vypadává z neurozobrazovacích metod u schizofrenie, to je zase opět jako symbolicky naprostá skrumáž. My dneska nemůžeme říct, jako, že schizofrenie má teda absolutně jednoznačně tenhle ten nález, tady ten morfometrický, tady úbytek, tady tohle. Není to možné a to přesto, že už jsme takhle položili do skeneru tisíce a desetitisíce pacientů v různých centrech a od magnetické rezonance přes CT, přes pozitronové emisní tomografii a nic, široko daleko prostě nic, protože to celé je takhle, přátelé, protože tady máme řadu nemocí, které my vnímáme jako jednu a díváme se, jako kdyby jsme měli určit,
tři malby na skle, které jsou připlácnuté na sebe a říct, co tam na nich je. Nebudeme to vědět, dokud se nám nepodaří nalézt klíč, jak rozplést ten gordický uzel, a to je to, co propojilo nakonec i název mé přednášce. A nejenom, že je potřeba ho rozplést, ale je potřeba na to jít i od lesa, protože je to podobně, jako kdyby někdo vám řekl, hele, teď mě určí melodii, ale já ti zapiskám jenom jednu notu. To nejde. Ale celý výzkum schizofrenie, který máme, je o tom, teď vám ukážeme skeny 150 pacientů, kteří jsou nemocní 15 let a my jsme je nacpali jednu do skeneru. To není možné určit v melodii, protože melodii tvoří intervaly mezi notami a stejně tak není možné určit obraz schizofrenie, protože ten mozek se vyvíjí a my tedy, jinými slovy, musíme mít takzvaný longitudinální studie, to znamená opakovaně ty pacienty vyšetřovat a zejména v časných stádiích. Tohle je obrázek, který to výmluvně ukazuje. Tady na té ose máme časovou škálu od začátku nemoci 2 roky, 4 roky, a já to ukazuji proto, abych tak nějak jako zase opět symbolicky ukázal, jak to asi tak u schizofrenie může být, že máme různé varianty a my jsme schopni je odlišit jenom nějakým kritickým období těch prvních 2-3 let, ale potom se vlastně ty všechny třeba morfometrické změny slévají do jednoho, protože my zároveň těm lidem dáváme léky, které jsou proatrofické. Oni strašně kouří, začnou po té epizodě hrozně kouřit, to má svůj vliv na mozek samozřejmě, a nebo přibývají na váze, objevuje se metabolický syndrom. Zkrátka dobře, objevuje se tam celá řada artefaktů, které my pak považujeme za příznaky schizofrenie, ale ve skutečnosti jim nejsou. Co se stane tedy, když se nám podaří vzít pacienty a měřit je někde v tomto období opakovaně? O tom se teď přesvědčíme. Tohle je naše studie, která probíhá už léta v Národním ústavu duševního zdraví, jmenuje se ESO. Je to vlastně prospektivní longitudinální studie u prvních pacientů s první epizodou, kteří jsou u nás vyšetřeni ještě v době, kdy jsou poprvé hospitalizováni. U té první hospitalizace to je někde v průměru půl roku po začátku příznaků plus minus. Pak je tam dáváme zase znovu do skeneru po roce a pak zase po dalších 3 letech, čili 4 roky od toho začátku. A děláme všechna možná vyšetření, která tady vidíte. Neurozobrazování, odběry krve, v EEG, v kognitivní vyšetření, genetiku, no zkrátka dobře všechno, co můžeme, což je řada hodin vyšetření a navíc to opakujeme. A teď v této chvíli sedíme na 1500 takovýchto vyšetření od dneska už více než 500 pacientů a zhruba asi 250 kontrol. A to nám dává možnost dělat právě takové věci, jako se podívat například na soustažnost různých parametrů s těmi hlavními osami, které určují, jak ten člověk funguje nebo bude fungovat, což jsem chtěl ukázat tady na tom 3D obrázku. A my vlastně vytváříme mimo jiné také nějaký prediktivní systém, který by využívali lékaři. To znamená, že to červené je například pacient, kterého nám pošlou, my ho vyšetříme a podíváme se, jaké ty latentní vnitřní všechny možné faktory ho připodobňují k těm, které už máme v databázi, a můžeme říct, kam bude kráčet společně s těmi ostatními, třeba pokud jde o vyústění nemoci, nebo pokud jde o reaktivitu na léčbu. A můžeme tím pádem už dneska nějakým způsobem dávat predikce, ale pevně doufáme, že tenhle ten projekt samozřejmě musí ještě uzrát do klinické podoby, ale že toho budeme schopni během několika let. A je dobře, že tady v této zemi sedíme na největší databázi tohoto typu na světě a pevně doufám, že s tím týmem úžasných lidí, který je v Národním ústavu duševního zdraví a nejenom tam, ale i v řadě lůžkových zařízení se nám třeba podaří vytvořit něco, co pak bude nejenom sloužit k tomu výzkumu, což je fajn, ale zejména pak v té aplikované podobě to bude sloužit vlastním pacientům. A o to nám jde. Ale to, co chci ukázat, je, že my z magnetické rezonance dokážeme dostat strašnou spoustu různých proměnných. Tady vidíte 22, které dneska automaticky my analyzujeme. A když se podíváme jenom na jednu jedinou, na tu první, na změnu tloušťky kůry v průběhu onemocnění v nějakých 330 oblastech a proženeme to automatickým algoritmem, který mu řekneme tak a dobrá, teďka tady máš
tloušťky kůry v 330 oblastech během jednoho roku, mezi vizitou 1 a 2. V průměru na začátku jsou půl roku ty pacienti nemocní, po roce zhruba 1 a půl roku. A ty mi rozděl do nějakých skupin, které mají stejný osud. A to ten systém udělal a ukázalo se, že ten osud, minimálně té kůry, je naprosto rozdílný. Je vlastně ve třech totálně rozdílných směrech. Na horním obrázku vidíme barevně zakódovanou tloušťku kůry, změnu tloušťky kůry, a tady je ta škála, na kterou se pojďme dívat. Zelená znamená žádná změna tloušťky, modrá znamená čím víc modrá, tím víc atrofie, a čím víc červená, tím víc, a to je úplné překvapení, tím víc hypertrofie, nakynutí tloušťky té kůry. To nikdo zatím ještě nepopsal. A podívejte se, jaké máme, jaký ten algoritmus vyplivnul úplně rozdílné varianty. Žádná změna, velmi výrazná atrofie, a nebo dokonce i pravděpodobně edém. Dobrá, podívali jsme se ještě na jinou techniku, které říkáme voxel-based morfometrie. Tohle to je technika, která se říká na povrchu založená v morfometrie. Tady je voxel-based, která vlastně ukazuje něco jako objem kůry. Ona ukazuje na změnu fyzikálních a chemických charakteristik té kůry, kterou my interpretujeme jako objem, ale ono to zřejmě odkazuje k nějaké hlubší představě té kůry. A podívejte se tady, jaké jsou rozdílné osudy. Jenom malá legenda, my jsme totiž naše pacienty testovali na dvou různých skenerech a proto není možné je dát dohromady, ale je možné udělat validační vlastně výzkum, to znamená, že něco vyzkoumáte a pak to potvrdíte na nezávislé skupině, která je úplně na jiném skeneru. A to se právě stalo i u nás. Žlutě vidíme výsledky z IKEMu, to je to ta starší kohorta, modře od nás NUDZu, a zeleně je překryv. Jak vidíte, tak ten překryv ukazuje minimálně v těchto dvou případech na naprosto jednoznačnou schodu, kterou ještě nevidíme tady ve střední čáře, v té oblasti toho předního cingula. Ale zajímavé je, že tato varianta, která nemá příliš mnoho žádných změn, tak je klinicky na tom nejhůř, protože ti lidé taky nejvíce schází, pokud jde o funkční zdatnost. Ta druhá varianta je zase strašně atrofická a dokonce to upomíná na oblasti, atrofuje jenom a jenom v oblastech, které mají svůj vlastně, řekněme, fyziologický podklad, jsou jiný než ty, které neatrofují, protože to, co neatrofuje, to je tady šedivě, to je somatosenzorická kůra, to je to, co vysílá signály motorické nebo vnímá zvnějšku věci jako sluchového podnětu, sluchové podněty, zrakové a tak podobně. No a ta třetí, tam žádné velké změny nevidíme, protože tam je ten mozek jakoby nakynutý a pravděpodobně jde o nějaký zánět. Samozřejmě, že to je důvod, proč vlastně v drtivé většině podobných studií, které předcházely, které si vzali pacienty s první epizodou a snažili se odpovědět na otázku, jaké jsou strukturální změny u schizofrenie v těch nejčastějších obdobích, a tak drtivá většina z nich našla žádné změny. No ale bodej by našla, když 0 a minus 1 plus 1 je 0. Když tam máme tři naprosto rozdílné trajektorie a smícháme je do jednoho. Tohle je hrozně důležité z hlediska vůbec nejenom schizofrenie a nejenom psychiatrie, ale vůbec medicíny, je právě subtypizace nebo stratifikace. To se děje v řadě oblastí medicíny. My v onkologii, kdy v různé hematoonkologické onemocnění, které mají jednu diagnózu jako akutní lymfoblastická leukemie, dneska se rozpadají na řadu dalších podtypů, které umožňují to, co doufáme, že umožní i tento výzkum. A to znamená najít ty správné léky na ten správný podtyp. Protože v této chvíli pořád jsme tady s těmi dopaminerními antagonisty, o kterých už byla řeč, které jsou tady s náma 70 let a pořád produkujeme ty samé modely. Pořád je to ten samý trabant, akorát, že má trošku jako jinou karoserii. A tohle nám umožní, jak doufáme, nalézt nové molekulární cíle a tím pádem posunout hranice toho, jak jsme schopni léčit naše pacienty. Teď se díváme na tu atrofickou variantu, to je tady nahoře, vlevo nahoře, ta, která je hodně modrá, to znamená hodně velmi výrazné stenčení kůry. A já vás mohu jenom ujistit, že to stenčení kůry, když vezmete ty pacienty jenom jednu tu skupinu, tak je o něco výraznější než u demence Alzheimerova typu.
A my se teďka podíváme ale na komory, protože změna objemu komor je taky velmi takový jako kanonický nález, který dneska už je dávno samozřejmě v učebnicích a je to nespecifický nález, ale u schizofrenie se rozšiřují komory. A my se teď pojďme podívat, a rozšiřují se teda, jak se ukázalo, jenom u tohohle atrofické varianty, aspoň v našem souboru. A teď se pojďme podívat, jak hodně se rozšiřují. Tohle to je roční rozšíření komor u demence Alzheimerova typu, který je výrazné, kde my jako to vnímáme jako etalon změn strukturálních. Tady uprostřed to je Huntingtonova chorea, která vůbec platí v neurologii za onemocnění, u kterého, když je diagnostikováno, tam nejvýrazněji jsou rozšířeny ty komory během roku. A teď se podívejme na tu naši variantu. Ta si vůbec nezadá s tou Huntingtonovskou a je dost výraznější než u té Alzheimerovské. To je ten půvab toho, když zkrátka dobře ty obrázky na tom skle, ty tři obrázky nebo x obrázku na tom skle rozeberete a podíváte se, co na nich je. Vidíte úplně jinou krajinu, úplně jiný obrázek a o to nám jde. Další zajímavá a důležitá věc je, kde se vlastně dějí věci, které určují dlouhodobé fungování, osud našich pacientů. A tohle je zase obrázek, který ukazuje, zase jsme u té atrofické varianty, zase se díváme na změnu komor, ale tentokrát jsme nasypali všechna ta data od našich pacientů na ose od začátku onemocnění, tady v měsících 10, 20, 30 měsíců od začátku onemocnění a vynesli jsme graf, který nám ukazuje, jaká je dynamika těch změn. A světe div se, ta dynamika těch změn je opravdu nejvýraznější v těch prvních dvou letech a zejména teda v tom druhém roce. To je strašně důležité. Podívejme se na to ještě skrz prisma dalšího v nálezu, který říká ještě důrazněji z naší dílny, který ještě říká důrazněji, dělejme něco s našimi pacienty od začátku. Tohle to je na jedné ose, vidíme vztah na ose X mezi délkou neléčené psychózy, to znamená to období, kdy se poprvé objevují ty bludy a halucinace, až do období, kdy poprvé pacient dostane lék, první tabletu. A ta je různě dlouhá, může být týdny u našich pacientů, ale může být i roky. A teď si podívejme na to, jak ta délka naléčené psychózy určuje tuto osu, což jsou negativní příznaky. Vyhasnutí, uzavírání se, ti lidé, kteří mají velkou prominenci negativních příznaků, když je posadíte do místnosti, oni tam sedí hodinu, koukají se na špičky svých bot, když je odvedete někam jinam, řeknete, aby se tam nepostavili, jak oni tam stojí, nemají žádnou mimiku, nemají gestikulaci, nemají navenek žádné emoce a samozřejmě, že nemají žádnou vůli iniciovat cokoliv. A v této situaci samozřejmě velmi výrazně selhávají v tom velkém světě. Čili je to dimenze, která nejvíc určuje, jakým způsobem budou pacienti fungovat. A teď se podívejte na tu závislost. Ta závislost je takzvaně logaritmická. Zhruba do půl roku délky neléčené psychózy, to znamená, že každý týden navíc délky neléčené psychózy po 4 letech, tady měříme teda ty negativní příznaky 4 roky po začátku nemoci, přivodí měřitelné zvýšení negativních příznaků ve škálách, které máme. Každý týden, přátelé, do půl roku, ale po půl roce už je tam nějaký stropový efekt a pak už je úplně jedno, jestli tam délka neléčené psychózy půl roku, nebo rok, nebo rok a půl, nebo tři. Ale do půl roku každý týden rozhoduje. A jak to vypadá v běžné praxi? V běžné praxi samozřejmě to vypadá tak, že jsou prodromy a rodiče si nevědí rady se svým synem nebo s dcerou, který zjevně je psychotický, zavírá se koupelně, mluví tam s někým, hádá se s někým, činí obranná opatření, barikáduje se ve svým pokojíku čas od času a my čekáme, až teda se něco stane, abychom ho mohli vzít a odvést. Ale je to těžké, jako v této chvíli jen tak z ničehož nic prostě člověka podrobit léčbě proti jeho vůli a přesto se hraje o strukturu a funkci jeho mozku a možná o to, jakým způsobem bude určen jeho osud na dlouhá léta dopředu. Když máme roztroušenou sklerózu, teď se přesuneme trochu k jinému příkladu, kde jde o porušení bílé hmoty, tak tam u každé, tam zkrátka dobře se snaží co nejdřív zareagovat a co nejdřív léčit. Ale u schizofrenie to tak není a my dáváme léky, které jsou 70 let staré, nestaráme se o to, co se děje první dva roky a jsme rádi, že nám ten pacient občas přivede do naší ambulance a přitom se tam odehrávají změny v tom mozku, které jsou potom už trvalého rázu a které určí, jak bude fungovat a které taky určují to, že 70% pacientů s diagnozou schizofrenie jsou v našich podmínkách v Čechách invalidizováni. A proto
si myslím, že je to podobné jako na tomto obrázku, že střílíme, ale střílíme mimo střed toho terče. Možná snad tento výzkum a výzkum řady dalších center po celém světě nakonec povede k tomu, že ten akcent té léčby bude někde jinde, bude v těch prvních letech a že budeme hledat a nacházet i jiné nestandardní způsoby léčby. Tak a teď trošku to urychlíme. Máme tady rozdílné varianty schizofrenie, ale přece jenom zase vám poruším to paradigma, úplně to obrátím na hlavu. Je tady něco, co může všechny ty varianty vlastně združovat dohromady? Může tady být nějaký patofyziologický mechanismus, který to celé nějakým způsobem dává dohromady, ale může vzhledem ke kontextu, který může být různý, vést k tomu, že ten mozek se mění tak oním, tím nebo oním směrem. A ta odpověď je velmi překvapivá. Překvapivá v tom, že staví kontrapunkt proti tomu, co si myslíme o neurovědách. Co myslíte, které buňky jsou zodpovědné za spoustu v neurologických onemocněních a psychiatrických, které máme v mozku? Co to bude? A vy to říkáte správně, protože se doposud neustále hovoří o neuronech. Jsme neurovědy, jsou neurocentrické. Jako kdyby tam nebyla ta většina těch buněk, které tvoří jakoby podpůrnou tkáň, ve kterých jsou ty neurony vnořeny. Těch gliových buněk máme celou řadu, ale my máme spadeno na tyhle. Tenhle ten element tady, takhle standardně ho takhle vidíme v učivici, se jmenuje astrocity. To specifické barvení, díky kterému kterému propůjčilo název astro, vypadá to jako hvězda, má to takový jako výběžky, tak ve skutečnosti nám barví jenom asi 10% té buňky, protože ona vypadá takhle. Takováhle voštinová struktura, tady v tomto případě jsou ty fialová a narůžovělá, nebo jaká barva, nám ukazuje různé astrocity a v nich jsou vnořené neurony a jejich výběžky. Oni vytvářejí voštinovou strukturu, která tvoří většinu toho kortexu, ale i bílé hmoty, ve které jsou zanořeny jak ty neurony, tak i synapse. A astrocity vlastně se starají úplně o všechno pro ty neurony. Neurony jsou tak extrémně specificky zaměřené buňky, že neumí nic, jsou hloupoučky vlastně jako ve svých funkcích, oni neumí pořádně metabolizovat. Oni musí být krmeni tou mateří kašičkou, tou lžičkou, dokonce musí být krmeni nejenom glukózou, ale tu glukózu jim ty astrocity z té krve, kterou vytáhnou z té krve, protože astrocity jsou v kontaktu s krevními cévami, tak vytáhnou mu glukózu, přežvejkají mu jako tomu neuronu a podají mu to v podobě laktátu. A dělají takhle ze vším a takovým způsobem i odstraňují odpadní látky. No zkrátka dobře, starají se úplně o všechno, podobně jako se dělnice starají o včelí královnu. Jenže ten problém nastává, že se ukazuje v těch neurovědách, že je podstatná otázka, kdo je tady pán a kdo je tady otrok, abych tak řekl. Protože ta role může být minimálně vyrovnaná. A kdo ví, jestli to není naopak. Protože se zdá, že ty astrocity ovlivňují i funkci neuronů, a to způsobem, který je naprosto netušený, že vlastně ovlivňují i to pálení těch neuronů, protože oni kontrolují i to jontové prostředí a tím pádem nabití vlastně těch, jako ten akční potenciál, který potom se šíří. A vlastně astrocity mohou, upřímně řečeno, jejich pomalovaná aktivita, nejenom neurony mají aktivitu, ale na ty nejnižší, na těch nejnižších patrech, jako kdybychom viděli tu mozkovou oscilační aktivitu od těch nejvyšších frekvencí, což je někde kolem 40 Hz, až po ty nejnižší, to je někde kolem 0,01 až 0,1 Hz. A tyhle ty nahoře jsou neuronální a tyhle ty dole, ten spodek, drží astrocity, které také mají svoji oscilační aktivitu, kde běží uvnitř těch neuronů, těch astrocitů, které jsou propojeny do obrovského soubuní, mají mezi sebou díry, kterými říkáme gap junctions, a těmi se proplétá, prochází kalciové vlny, které se šíří po tom kortexu a pravděpodobně ovlivňují celou řadu funkcí. Regulace spánku, regulace paměti, kognitivních funkcí, ale například, a to o tom teď nemohu mluvit ještě úplně do detailu, protože to je experiment, který jsme teď provedli a ještě ho potřebujeme ověřit. Pravděpodobně taky můžou určovat to, jestli se rozhodnete zmáčknout tlačítko v takovémhle experimentu.
na určité fázi ty vlny se člověk rozhodne, že teď, když mě nic nenutí, tak teďka zmáčknu tlačítko. Takže můžou mít samozřejmě vliv i pokud jde o tu samotnou vůli. Máme tady spoustu důkazů, proč astrocity hrajou strašně důležitou roli u schizofrenie. Já vás tím nebudu teďka drtit, protože už taky je závěr toho povídání. Ale je zajímavé, že oni vlastně ovlivňují úplně všechno, co u schizofrenie hraje roli, aspoň potud, pokud víme z dat, které máme z 50 let intenzivního výzkumu tohoto onemocnění. Oni mají vliv na prořezávání, na tvorbu synapsí, to je to, co bylo prokázáno u schizofrenie, že nějakým způsobem narušeno. Já vám ukážu jenom jednu věc, a to je myelinizace, na kterou velmi kriticky kontrolují astrocity. Poukážu na trošku nekanonický způsob, jak se dívat na myelinizaci. Myelin je ta izolace, ta elektrická izolace kolem těch drátů v uvozovkách, což jsou ty axony, a která umožňuje, aby prostě ta informace proudila strašlivě rychle uvnitř mozku, mezi hemisférami a tak podobně. A ta izolace ale není jenom samozřejmě v té bílé hmotě, ale je i v kůře a otude, protože zatímco v bílé hmotě ta izolace souvislá, vytváří takový bochánky a mezi nimi jsou zářezy a těma skáče vlastně ten akční potenciál, tak v kůře je to úplně jinak. Tam vytváří záplaty, jo? Takže záplata myelinu, pak nic, pak je za záplata myelinu a pak nic. A to je hrozně zajímavé, protože ta záplata, nezáplata, záplata, vlastně určuje, jak rychle, pomalu ten signál putuje. A to celý znamená, že to je velmi závažná hardwareová komponenta, která slouží tomu počítači, který takovýmhle způsobem řadí tu informaci, jo, tak, aby synchronizoval v těch okruzích. Takže je pod strašně důležitou vývojovou kontrolou právě tato ostrůvkovitá myelinizace. A je to mimochodem poslední věc, která se završí v našich mozcích, někde kolem 25. roku života. Tam teprve doputuje tato intrakortikální myelinizace, zejména v těch oblastech, které jsou evolučně nejmladší a patří nám lidem, jo, a jsou zodpovědný za všechny ty vyšší kognitivní funkce, které nás oddělují od ostatních živáčků. A tak jistě chápete, že co už teda musí být pod velikou kontrolou, pod parádní kontrolou vývojovou. A teď se pojďme podívat na takovýhle obrázek. Tyhle hezky barevné mozky jsou naše normativní databáze. Vzali jsme naše zdravé kontroly, které máme, dokonce jsme i sehnali v mláďata, to znamená děcka od mezi 15 a 18 lety z gymnázií, kterým jsme udělali nějakou přednášku a pak jsme nechali rodiče podepsat informovaný souhlas a oni si lehli do skeneru a my jsme změřili intrakortikální myelin, což se dá, koncentraci. A pak máme všechny ty naše kontroly od těch 18 do zhruba 55 let, takže máme tady vlastně od 15 do 55 let. A řadu z nich, drtivou většinu z nich máme vícekrát jako vyšetřenou. A z toho se dá velmi dobře vytvořit vlastně ontogenetická mapa, jaká je vlastně ten vývoj toho myelinu v čase u zdravých kontrol. A tohleto jsme zase nasypali do nějakého algoritmického systému a řekli mu tak a teďka mi roztřeď ty oblasti mozku podle toho, jaký je vývoj toho myelinu. Takže ten je krásně odpovídá opravdu tomu, co známe z literatury. Ty světle zelené jsou vysoce myelinizované oblasti, které patří vy, kteří se nějakým způsobem dostali do kontaktu s neuroanatomí, patří právě těm somatosenzorickým oblastem. Podívejte se, tam máme motorickou kůru, potom tadyhle v této oblasti je sluchová kůra, tady je zraková kůra. To přesně odpovídá tomu, co my známe z učebnic. Pak je nějaká modrá oblast, která je nějaká intermediální a pak je červená, která je nejméně myelinizovaná a také dozrává nejpozději. A teď se pojďme podívat na to, jak to vypadá u schizofrenie. Tyhle tři křivky patří těm třem klastrům, ale tentokrát našim pacientům v porovnání se zdravými kontrolami, které jsou tady. A my vidíme, že naši pacienti mají výrazně zvýšenou koncentraci myelinu v kortexu a ta se v době, kdy je pík výskytu schizofrenie mezi 20. a 30. rokem, prudce snižuje až na úroveň normy. Naši pacienti vstupují zkrátka a dobře do života s více myelinem, než mají mít a zřejmě tady selhala ta dohledová funkce astrocytů, která si nepohlídala, aby v těch mozkových okruzích byla ta správná záplatovitost, která
slouží k tomu, aby ten mozek fungoval jako ten extrémně výkonný počítač, který je schopen dostat nárokům toho velkého světa a vypočítat z něho model, ve kterém se dobře usadíme a ve kterém jsme schopni se dobře orientovat. Takže kromě toho jsou tady i jiné faktory, které nám jasně říkají, že astrocity jsou pravděpodobně těmi hlavními hráči. A my jsme se dopustili ty frajeřiny, že jsme v našich velkých datech, které jsme nabrali za celá ta léta, která můžete srovnávat, třeba tak myelin u pacientů versus kontroly a tak jako je srovnávat jeden s druhým, tak my jsme udělali to, co se nazývá strukturálním modelováním, že jsme vzali teorii, ve které jsou v těch čtvercích nebo v těch obdélnicích jsou naměřené námi naměřené hodnoty a v těch kroužcích jsou latentní teorií předpokládané faktory, které všechny jdou k té astrocitární patologii a teď jsme udělali jednotlivé vztahy mezi těmi faktory a priori v rámci teorie. Čili řekli jsme tomu modelu, tak mi ukáž. Když jsme si to takhle vymysleli, že by to takhle mělo být a uprostřed toho celého by měl být jako hlavní aktér astrocit, jestli to funguje nebo nefunguje. A ten model vypadnul jako extrémně statisticky signifikantní a to tak, že když pohnete jakoukoliv z těch obdélníků, tak se to celé rozpadne. Čili příroda chce a říká nám, jo, přesně takhle to je a teď se s tím vyrovnejte. No a my teďka čekáme, až do toho našeho schématu přidáme další data, která by nám ukázala, že to je opravdu astrocitární patologie. Tak, máme nějakou unitární v teorii toho, co to schizofrenie je. Je to tohleto, to znamená plnomlhy a jenom občas se objevují nějaké náznaky tvaru, které bychom mohli rozpoznat. Co si odsud vezmeme? Vezmeme si to, že to není zřejmě patologie neuronů, ale paradoxně glie. Řekneme si to, že ty astrocity hrají mnohem důležitější roli, než jsme si mysleli. Není v tom schizofrenie sama, ale například i u těch neurodegenerativních onemocnění je to také o narušení glie. A že to o narušení glie v jejich funkcích, které mají za úkol v tom velkém počítači rozlišovat cizí od našeho, objevují se tam přehmaty v propočítávání toho, té hranice já a ono. A to propočítávání těch hranic, která může být někdy rozostřena, vede k ostrůvkům nebo i dlouze slitým oblastem, kdy jedinec selhává v té diskriminaci a může jeho mozek dopočítat tu realitu do úplně bizarních struktur, které pak nazýváme příznaky prvního řádu a nazýváme je schizofrenií, která ovšem není jenom jedna, ale pravděpodobně na základě té patologie díky dalším kontextuálním věcem se nám rozpadá na různé varianty. A teď bude hrozně zajímavé pro ty různé varianty hledat molekulární cíle a nové léky. A pevně doufám, že až se zase znovu shromáždíme tady, tak vám budu moci říci něco bližšího a dalšího. A možná, že se budeme takovým způsobem dál v kruček po kručku přibližovat tomu, abychom tohleto, z tohle onemocnění sejmuli jednak to ódium toho divného a bizarního, zařadili ho mezi ostatní neurologická onemocnění a našli pořádné léky, které konečně přinesou našim pacientům skutečný prospěch. Děkuji vám za pozornost.